Ďáblovo sen, zabiják mládí, ničitel dětské nevinnosti. Takhle se o marihuáně mluvilo skoro celé století. Dlouhá léta byla pokládána za kouř z pekel zodpovědný za násilnické a psychotické chování. Mnoho vědců věří, že je relativně neškodná, přesto i nadále zůstává nelegální a demonizovaná skoro po celém světě. Ještě nikdy nebyla marihuana cenější a mocnější než dnes. Bojuje proti ní policie, coffee shopy ale nadále prosperují a posedlí pěstitelé zdokonalují její účinky. Dýchejte zhluboka. Tohle už není marihuana, kterou kouřil váš táta před 20 lety. Historie marihuany. Pokud by k vám přišel cizinec, do dlaně vám vysypal semínka ve tvaru oblásků a řekl by, zasaď je a z úrody můžeš vyrobit provazy, plátno nebo papír. Tahle rostlina dokáže nemocným pomoct a zdravé opojit. Co byste mu řekli? Nechali byste si je? Nebo byste je zahodili? A taková je marihuana. Rostlina jako žádná jiná. Její odborný název je konopí seté alias cannabis sativa, ale známe ji i jako mariánku, trávu, ganžu nebo hulení. A právě kvůli svým opojným schopnostem je celosvětově hanobená, nelegální, ale zároveň velice žádaná. Podle odhadů kouří marihuanu 200 milionů lidí na celém světě. 2 miliony Američanů je letos vyzkouší poprvé a upevní tak její status nejužívanější nelegální látky na světě. Marihuana je všude. Pěstitelé, pašeráci a díleři dělají vše proto, aby se jejich produkt dostal k zákazníkovi. Nyní začali pro své aktivity využívat i národní půdu a marihuanu pěstují hluboko v pralesích. Hledáme dva podezřelé, kteří byli spatřeni v lesích. Nelegální pěstování marihuany na kalifornských veřejných pozemcích už podle mě dosáhlo krizového stavu. Při každém dalším výjezdu ji najdeme mnohem víc než při tom předchozím. Ron Pugh zasahuje v lesích Spojených států již 29 let. Je to ta nejnebezpečnější věc, jakou tu máme jako bezpečnostní složky lesní správy na starost. V pralesích se ukrývají ozbrojení muži, kteří jsou připraveni chránit svou úrodu. Proto může být vstup do některých státních a národních parků nebezpečný nejen pro policii, ale i pro civilisty. Právě probíhá společná operace lesní správy Spojených států a některých dalších bezpečnostních agentur. Úkolem je identifikovat a provést zátah na nelegální konopné pole. Akce, která pouze na území Kalifornie proběhla za poslední dva roky, již 700krát. Tamhle na vrcholu toho hřbetu, přeletím ho. Na 10 hodinách. Na 10 hodinách, potvrzuji. Podívej se přímo pod sebe na ty stromy, vidíš ten hnědý povrch? Ano. Tak to je konopné pole. Vidíš ty mrtvé stromy? Ano, vidím je. Vidíš pod námi tu vodu? Ano. To je druhé pole. Jo. Nechci se tady moc zdržovat. Jasně, vypadne moc ať. Padáme. Tamhle. Vidím je. Letím pryč. Tým teď musí vymyslet plán zátahu. Čeká je 3hodinová túra drsným terénem. Díleři pěstují marihuanu pro peníze a peněz je v tomto biznisu skutečně hodně. Před 20 lety byla většina marihuany do států pašována lidmi, kteří byli ochotni riskovat vše. Lidmi, jako je například Todd Steele. Dnes kouří trávu už skoro každý. Doktoři, právníci, realitní agenti, hippíci. A kouří ji dokonce i konzervativci, co chodí každou neděli do kostela. Je to neuvěřitelné, ale je to tak. Todd Steele byl špičkový pašerák.
Nejdřív jsem ji nakupoval jen po pár kilech a prodával ve škole. Brzy jsem ale zjistil, že stejně tak můžu koupit 50 kilo, 500 kilo, tunu nebo celých 20 tun. Jako zkušený námořník se začal plavit na plachetnicích a pravidelně navštěvoval Kolumbii. Vypracovával jsem se tak dlouho, dokud jsem si nesehnal ty správné kontakty. V té době mi bylo 17 a z Kolumbie jsem vozil 20-tunové náklady. Prostě jsme si dělali svoje obchody a bylo nám úplně jedno, jestli jsou legální nebo nelegální. Obchodovali jsme s produktem, který nám zajišťoval slušné živobytí. Kolem 25 už jsem měl tolik peněz, že jsem je ani nepočítal. Prostě jsem věděl, že mám dost. Pašování marihuany přes mezinárodní hranice však začíná dostávat na frak. Kontroly na hranicích jsou čím dál přísnější. Dnes proto může být pašerákem klidně i váš soused. Tohle chlápka sledujeme už asi 3 měsíce. Nemá práci, nikam nechodí, řídí černého Forda F450 a bílého Hamra. Byl identifikován jako pěstitel marihuany. Za posledních 9 měsíců prohledala americká protidrogová agentura na Floridě přes 750 domácností. Předměstské domy se mění ve skleníky a velkopěstírny. Letošní rok je přímo rekordní. Za posledních 5 let zaznamenala americká protidrogová agentura významný nárůst domácích pěstíren. Na Floridě vzrostl jejich počet dokonce natolik, že se stala největším producentem marihuany v celé zemi. Za těmito dveřmi objevili 44 rostlin průměrného vzrůstu o celkové hodnotě $150,000. Spousta takových pěstíren však zůstává neodhalena. A co víc, pěstitelé dnes již dokáží obejít i matku přírodu. Počasí ani zeměpisná poloha již nejsou důležité. Dokonalá kontrola růstu znamená dokonalé rostliny. A dokonalé rostliny přinášejí silnější produkt. Psychoaktivní složka zodpovědná za změnu stavu vaší mysli se nazývá tetrahydrokanabinol, neboli THC. A dnešní marihuana jí má relativně dost. V 60. a 70. letech se množství THC v marihuaně pohybovalo kolem 3 nebo 4%. Dnešní konopí jej však může obsahovat i více než 20%. Domácí pěstírny umožňují 3 nebo 4 sklizně do roka. A čím větší sklizeň, tím více peněz. Podle policie lze z jedné rostliny získat kolem 400 gramů marihuany. V ulicích Miami se potom tohle množství prodává za 3,5 až 4 tisíce dolarů. V New Yorku ho však bez problémů prodáte až za 7 tisíc dolarů. Podle ministerstva zahraničí bylo v roce 2005 ve venkovních i domácích pěstírnách vypěstováno téměř 10 milionů kilogramů marihuany. Některé odhady tvrdí, že marihuana již nahradila kukuřici na místě hlavní tržní plodiny. Americká protidrogová agentura by si nepřála nic jiného, než aby všechny pěstírny zmizely z povrchu zemského. Opak je ale pravdou. Tato rostlina má své zastánce po celém světě. Jsou to lidé, kteří se touto činností živí, a aktivisté, kteří věří, že trestní zákon ohledně marihuany je špatný. Tohle je Mark Emery, marihuanový princ. Jsme ve válce s protidrogovou agenturou, jsme ve válce s ministerstvem spravedlnosti. Tohle je největší globální pochod za legalizaci marihuany na celém světě. Zapojilo se do něj 250 měst a jen tady máme zhruba 20 tisíc lidí. Mark je mezinárodně známý bojovník za legalizaci marihuany. Potřebujeme spoustu trávy a potřebujeme miliony lidí, kteří ji budou pěstovat. Dále potřebujeme, aby vláda vyplýtvala mraky peněz k nalezení této trávy a tím pádem nehledě na to, kolik jí spálí, naše tráva bude pořád všude kolem. Emery souhlasil, že nás vezme na místo, kam ještě žádný televizní štáb nikdy nevkročil. Do největší konopné pěstírny, kterou kdy viděl.
Pěstitelé se chtějí svými pěstírnami většinou pochlubit, takže mě často zvou na prohlídky. Ještě nikdy jsem ale neviděl nic tak profesionálního a promyšleného, jako je tohle. Jsem je dost otevřený ohledně toho, co provádí na svém pozemku. Za stavbu tohohle zařízení utratil 1 milion 750 tisíc dolarů. Za normálních okolností by to absolutně nebylo možné. V této chvíli o nás už dávno ví, protože je na nás namířená kamera. Na tomhle pozemku se nic a nikdo nepohne, aniž by ho nesledovala kamera. A kromě toho tu má i 5 psů. Sem Malače pěstuje marihuanu. Jak se máte, kluci? V roce 2001 se Kanada stala první zemí, ve které vstoupil v platnost zákon umožňující užívání marihuany pro léčebné účely. To jinými slovy znamená, že určitá skupina lidí může legálně pěstovat a užívat marihuanu. Malače má oprávnění pěstovat konopí pro sebe a 2 další osoby. Z jeho pěstírny si můžeme udělat matný obrázek o tom, jak by vypadaly industrializované velkopěstírny po zlegalizování marihuany. Jeho vyspělý hydroponický systém zde zavlažuje na 300 rostlin a umožňuje mu tak ovládat celý environmentální systém. Marihuanu jsem začal pěstovat až před 6 lety. Nikdy předtím jsem to nedělal. Malačeho pěstírna názorně dokazuje, jaké dokonalosti pěstitelé dosáhli jak na poli kultivace, tak na poli křížení. Produkují dokonalé rostliny. Přítomnost těchto zlatíček si prostě nejde neužívat. Jsou to překrásné ženy. Ano, tím pro mě tyto rostliny skutečně jsou. Musíte je milovat, pečovat o ně, živit je, hlídat je, být na ně opatrný a jemný. Musíte se o ně starat přesně jako o ženu. Konopí roste jako plevel v mnoha různých klimatech a půdách. Má málo přirozených škůdců a za krátkou dobu může dosáhnout výšky přesahující 6 metrů. Během pouhých 3 až 4 měsíců je rostlina připravená ke sklizni. Zhruba za týden přemístím tyto rostliny do takzvané kvetoucí místnosti. To znamená, že jsou připraveny na reprodukci. Nejraději mám ten nejvyšší možný obsah THC. Malače snad pěstuje nejsilnější marihuanu vůbec. Listy a stonky končí na kompostu, to květy tady hrají prim. Květy, které obsahují téměř 18% psychoaktivního THC. Pro 3 lidi je tu marihuany až. Malače si ale stojí za tím, že zde pěstuje léčivo a nikoli pouhou trávu k hulení. Chci lidem ukázat a naučit je, že existují i jiné látky, které vám uleví od bolesti. Nevyléčí vás, ale zmírní vaši bolest. Po těžké autonehodě trpí Malače chronickými bolestmi a léky, které měl předepsané na bolest, si vybrali svou daň na jeho játrech. Proto vstoupil do kanadského léčebného programu, který jako léčebnou látku používá marihuanu. Přesněji řečeno, konopné máslo. Vyrábím zde konopné máslo, které může být použito k výrobě dalších produktů. Podívejte se, co nám vznikne po rozpuštění v páře a opětovném stuhnutí. Žádné listy, žádný prášek, jen čisté máslo. Z másla potom vyrábíme různé druhy sušenek a cereálních tyčinek. Používá se jako obyčejné máslo. V závislosti na množství THC může mít jemnou příchuť marihuany. Tohle je dnes už považováno za lék. Moje bolesti jsou pryč a pokud se vrátí, jednoduše si dám sušenku. Jen to srovnejte. Čemu si myslíte, že by lidé dali přednost za předpokladu, že by dosáhli té stejné úlevy, vzali by si pilulku nebo sušenku? Tohle je perfektní zboží. Nádherně voní, má úžasně pronikavou vůni. Je to úžasný materiál. Výborný. Podle všeho jsou Malačeho rostliny dokonalé. A
dokonalé rostliny začínají u dokonalých semínek. Na internetu najdete nespočet různých katalogů se stovkami druhů konopí. BC Bat, Jack Horror, White Rhino, Wonder Woman, Fourway, Afghan. To byl jen krátký výčet dnešní nabídky marihuany a různých kombinací konopí pro opojné stavy mysli i těla skřížených tak, aby splňovaly specifické růstové podmínky a množství THC. Stejně jako hrozny z vinice, i konopná semínka jsou prodávána nejrůznějším znalcům a pěstitelům, kteří hledají dokonalou rostlinu. Je to celosvětový trend. Tady policie, sejděte dolů a otevřete dveře. Jedno z nejsilnějších konopí se pěstuje v Anglii. Policie, otevřete dveře. Za posledních 7 měsíců provádí manchesterská policie zátahy na domácí pěstírny 4x do týdne. Jedná se o kancelářskou budovu, která byla přeměněna na obytný dům. Patří k němu i přilehlá garáž, o které si myslíme, že to je komerční pěstírna konopí. Pokud nám nikdo neodpoví na výzvu, vnikneme dovnitř násilím. Nějaké dotazy? V roce 2004 zmírnilo Spojené království tresty zadržení marihuany a kriminální gengy zvýšily laťku. Přišli s novým druhem marihuany s názvem skunk. V minulých letech k nám bylo konopí dováženo především z Afghánistánu, Pákistánu a Maroka. V současné době se zde ale rozmáhá doma pěstované konopí, kterému se říká skunk a které je mnohem silnější. Ve skutečnosti je o 30 až 50% silnější než běžná marihuana. Skunk je natolik silný, že se u některých uživatelů projevují příznaky schizofrenie. Nejsem žádný vědec a ani nenaznačuji, že mám vědecké znalosti, ale v každém vědeckém časopise narazíte na totožný vzorec, který potvrzuje přímou souvislost mezi dlouhodobým užíváním marihuany a vznikem duševních poruch. Schizofrenie je pouze jednou z nich. Je tu toho docela dost. Tady tohle je klasický dílerák, se kterým se nejčastěji setkáte v ulicích. Vidíte? Tak, jdeme na to, hoši. Kam až jsou schopni lidé zajít, aby mohli tuhle rostlinu pěstovat a prodávat, mluví samo za sebe. Je to velice žádané zboží. Ale proč? Jako omamný prostředek bylo konopí používáno již před 5000 lety v Číně. Kouř, zadržovaný v plicích, vstupuje skrze hustou síť vlásečnic do krevního oběhu. Krev je následně přiváděna do mozku, kde se THC váže na své receptory. První známky opojení můžete pozorovat již po 10 sekundách. Zážitky se ovšem kuřák od kuřáka liší. Nejčastějšími příznaky jsou zpomalené vnímání času, zveličené vnímání prostoru, zvýšená sexualita, spiritualita, zostřené smyslové vnímání a narůstající euforie. Požití marihuany může ale naopak vést i k pocitům úzkosti a paranoje, k srdeční arytmii a k pocitu nejistoty. Dlouhodobé užívání je spojené se ztrátou paměti, dýchacími obtížemi, depresí a s neblahým dopadem na výsledky ve škole a v práci. Poptávka a zisky z prodeje, ale i nadále, zůstávají vysoké. V podstatě jsme byli slušní lidé, kteří měli slušný biznis a jako takový jsme vydělávali i slušné peníze. Takže nám stačilo celou věc jen držet pod pokličkou a užívat si bohatství. Z mého pohledu nebyly zákony, které jsme porušovali, spravedlivé, protože drogy jsou v Americe legálně prodávány každý den. Američané obchodují s drogami s každým prodaným pivem, s každou lahví vodky a s každou lahví výběrového vína. Tak proč já bych nemohl dealovat marihuanu? Ve věku 26 let pověsil Steele pašerácké řemeslo na hřebík. O 7 let později ho ale poslední výjezd dostal za mříže.
Odseděl si 12-měsíční trest. Měl štěstí. Bývaly ale doby, kdy bylo pěstování marihuany beztrestné. V koloniální Virginii pěstovalo konopí mnoho domácností pro průmyslové účely. Vyráběli z nich provazy, plátno a papír. Dnes byste ve Virginii díky pouhým dvěma rostlinám dostali 5 až 30 let natvrdo. První americký zákon proti marihuaně vešel v platnost v Texasu v roce 1914. Mexičtí imigranti prchající před občanskou válkou ji však nadále převáželi přes hranice. V důsledku toho se začali bouřit sociální konzervativci a do roku 1937 byla marihuana zakázaná již v celé Americe. Marihuana se stala undergroundovou záležitostí až do 70. let a do éry hippies, kdy prezident Jimmy Carter podepsal její celonárodní dekriminalizaci. Prezident Ronald Reagan dal však posléze za pravdu konzervativcům a prohlásil, že marihuana je pravděpodobně ta nejnebezpečnější droga na celém světě. V současné době je zatýkáno mnohem více osob a zadržováno mnohem více narkotik než kdykoliv jindy. První muž Ameriky se pustil do boje proti marihuaně s dosud nevídaným elánem. Bílý dům dal volnou ruku úřadům. Americká protidrogová agentura dnes považuje marihuanu stejně jako heroin za drogu číslo 1 a ukládá za ně ty nejtvrdší tresty. Na boj s ní utratí americká vláda miliardy dolarů ročně. Jen minulý rok bylo v souvislosti s marihuanou zatčeno 800 tisíc osob, téměř 90% z nich za pouhé držení. Takováhle zatčení společně s přikázanou minimální výší trestů a principem třikrát a dost přispívají už k tak přetíženému vězeňskému systému. Na scéně se ale objevila kontroverzní skulina, která si začala razit cestu v americkém právním systému. Ano, jednalo se o zákon podporující léčebné využívání marihuany. Kalifornie se stala prvním státem, ve kterém vešel tento zákon v roce 1996 v platnost. Jeho záměrem bylo poskytnout úlevu smrtelně nemocným pacientům, takovým, kteří trpěli pokročilou fází AIDS a rakoviny, takovým, jako je Robin Fewová. Doktor se na mě podíval a oznámil mi, že mám nádor. Během několika hodin jsem byla v nemocnici, a během několika dní jsem už prodělávala chemoterapii. Víte, byla jsem v šoku. Nikdy mě ani nenapadlo, že bych mohla mít rakovinu. Takovou věc si prostě dopředu nenaplánujete. Kvůli chemoterapii musela dát Robin sbohem dosud energickému a aktivnímu životu. Dobrý den. Dobrý den, doktore Abramsi. Jejím onkologem je Don Abrams. Blahodárné účinky marihuany na své pacienty pozoruje už celých 28 let. Zhluboka se nadechněte. Marihuana je jediný lék, který zmírňuje nevolnost a zvracení a zvyšuje chuť k jídlu. Pacienti po ní lépe spí a myslím si, že trocha té euforie není u lidí se zhoubnou diagnózou vůbec nic špatného. Na Abramsovo doporučení používají někteří z jeho pacientů odpařovač. Marihuana se v něm zahřívá na určitou teplotu, přičemž dochází k uvolňování THC bez hoření a negativních účinků kouře. To nejlepší teprve přijde. Vidíte? Všechny výpary jsou uvnitř. Chvíli to potrvá. Budu tady chvíli sedět a kouřit tenhle pytlík. Nikdy mi nebylo špatně a pořád bych něco jedla. Čím víc kouřím marihuanu, tím méně vnímám všechny ostatní léky, které beru. A to mi opravdu pomáhá. Říkají, že vypadám lépe než před 2 lety, ale trochu mě to děsí, vždyť přece umírám na rakovinu.
Šamani, doktoři i lékárníci se o marihuaně zmiňují jako o tisíciletém léku. Pocit úlevy, který po ní pacienti prožívají, bohužel není nikterak doložený. Vzhledem k tomu, že podle federální vlády je marihuana pokládána za drogu číslo 1, nemá v lékařské praxi žádné přípustné využití. Americká vláda přísně kontroluje všechny probíhající studie a vědci mohou konopí získat pouze z univerzity v Mississippi. Podle některých zdrojů je její dostupnost mimořádně omezená a kvalita pochybná. Někteří vědci dokonce tvrdí, že pokud by jejich výzkum mohl přinést důkazy o pozitivním léčebném účinku, byla jejich žádost zamítnuta. Vláda tato obvinění popírá. Pravdou však zůstává, že v jiných zemích je konopí pro vědce mnohem dostupnější. Izrael je jednou z vedoucích zemí v lékařském výzkumu marihuany. Rafael Meshulem, který má svou laboratoř v Jeruzalémě, je autorem téměř dvou generací lékařských výzkumů. Byl to právě on, kdo v roce 1964 objevil THC. Přestože bylo konopí již prozkoumáno od zhora dolů, nikdo tetrahydrokanabinol ještě nikdy neizoloval v čisté formě. Bylo na čase, aby se do toho konečně už někdo pustil. Již 40 let zkoumají vědci na Hebrejské univerzitě účinky THC a jiných kanabinoidů na lidi a laboratorní zvířata. Meshulem rozpouští THC v olejovitém roztoku. V této formě jsou měřené dávky mnohem přesnější. Místní vědci zaznamenali slibné výsledky v léčbě mozkového edému, cukrovky, rakoviny a osteoporózy. Dvacetiletý Eyal Preisler prodělal před rokem a půl transplantaci kostní dřeně. Od té doby však jeho tělo sužuje akutní reakce štěpu proti hostiteli. Pomocí THC kapek se léčím už 2 měsíce. Jinými slovy, teprve jsem začal a už vidím změny. Spravilo se mi zažívání, zmizel mi průjem a pleť se mi vrátila skoro do původního stavu. Také se mi vrátila chuť k jídlu a dokonce jsem přibral 4 kila. Do své původní váhy musím ale přibrat ještě mnohem více. Stejně jako jiné léky na předpis, jsou i Eyalovy dávky přesně odměřovány. V Americe tomu tak ovšem není. Ve státech je lékařská marihuana používána proti řadě nemocí. Z mého pohledu je však špatně definovaná. Měla by být definována lépe. Když užíváte aspirin, vezmete si přesnou dávku 500 mg aspirinu. Taky není jedno, jestli užijete 20 mg nebo 2 gramy. Nevidím žádný důvod, proč by se mělo s marihuanou zacházet jinak. Pokud existuje marihuana s 2% obsahem THC a 20% obsahem THC, je také potřeba to rozlišovat. Americké zákony vztahující se k užívání lékařské marihuany jsou špatně definovány. Advokáti tvrdí, že v současné době žije v Kalifornii 200 000 lékaři schválených kuřáků marihuany a téměř 300 jejich výdejen. Podle americké federální vlády to vytváří atmosféru přílišné tolerance a téměř legalizace marihuany. Jak se dnes cítíte? Celkem dobře, a vy? Dobře, díky. Hledám něco, co mi pomůže od nespavosti. Tak to vám můžu nabídnout konopí indické. Tyhle tři vzorky jsou vysoce kvalitní. Které byste mi doporučila? Já bych si vybrala tenhle s více palicemi a méně listy. Dobře. $150 a rychlé vyšetření vám v Kalifornii zajistí lékařské doporučení k užívání marihuany. A je to vyřízené. Dobře, děkuji. Průkazky a dokumenty jsou vydávány jak nemocným, tak i těm méně nemocným. Před časem jsem si zlomil prst. Spadl mi na něj železniční pražec, vážil nejmíň
Půl tuny. Tady máte vaše osvědčení o pěstování, pane. Pokud se rozhodnete pěstovat marihuanu, vystavte si kopii tohoto osvědčení spolu s lékařskou zprávou na viditelné místo před svou zahradu. Zákony o užívání lékařské marihuany se liší stát od státu a město od města. Oakland v kalifornské oblasti Bay Area je ze všech asi nejtolerantnější. Ve stínu městské radnice se nachází čtvrť nově přezdívaná jako Oaksterdam. Richard Lee je zde známý jako starosta Oaksterdamu. Před 18 lety jej zranění zad upoutalo do kolečkového křesla. Lékařskou marihuanu užívá a obhajuje a vidí v ní mnohem více než jen lék. První hra tento víkend, co? Tak jak se cítí náš hvězdný hráč? Tahle část Oaklandu potřebovala nutně nějaké oživení. Byly tu jen zkrachovalé obchody a prázdné výlohy. Proto jsme si řekli, že ji postavíme na nohy pomocí marihuanového průmyslu a znovu zde oživíme ekonomiku. Podle Leeho se v roce 2003 prodala v Oaksterdamu lékařská marihuana za 24 milionů dolarů. Jinými slovy to znamená, že město by jen na daních z prodeje vydělalo celé 3 miliony dolarů. Podle federální vlády je však pěstování, prodej a užívání marihuany nezákonné a federální zákony mají přece jen větší váhu než ty lokální. Navzdory popularitě zůstává marihuana i nadále konfliktním tématem. Protidrogová agentura zákony netvoří, pouze je prosazuje. Javier Peña je 24-letý veterán ve válce proti drogám. V San Francisku vede pobočku protidrogové agentury. Marihuana v jakékoliv formě, ať už ji prodáváte, pěstujete nebo přechováváte, je podle federálního zákona nelegální. Je to velice, velice jednoduché. Zavřeli nám pár klubů, což byl z jejich strany jasný protiútok. Ale myslím, že se zatím držíme celkem slušně. My to vyhrajeme. Samozřejmě, že nejdeme po smrtelně nemocných lidech a takových, kteří si v temných uličkách vykuřují pod nos. My jdeme po organizacích, které tyto ilegální narkotika dodávají na náš trh. A tedy včetně výdejen lékařské marihuany, aby Lee pomohl lidem vyhnout se potížím se zákonem, založil Oaksterdamskou univerzitu. V prvních hodinách, na které se musíte zapsat, se probírají politické a právní otázky. Tak moment, vy jste policajt, co to sakra je? Dejte ruce nad hlavu, jste zatčen. Nastražili to na něj? Máme právníky, kteří k nám docházejí. Jak se máte, madam? Dobrý den. Jste si ta? Profilování je naprosto legální. Rozumíme si? S tím nic nenadělám ani já, ani vy. Dále jsme se vrhli na vaření, výrobu hašiše, péči o rostliny. Zastřihněte ji těsně nad kolenkem pod úhlem 45 stupňů. Učíme je, jak si založit výdejnu lékařské marihuany nebo výrobní zařízení. Podle federálu je Leeův biznis možná nelegální. Podle oaksterdamských úředníků a občanů však šlape jako hodinky. Nazdar, brácho, jak se vede? Platíme daně, svým zaměstnancům platíme zdravotní pojištění, děláme všechno, co se dělat má. A s ostatními obchodníky udržujeme dobré vztahy. Vědí, že jsme pro ně velkým přínosem a že se mlákáme zákazníky. Tak co to dneska bude? Na první stránce jsou různé druhy hašiše. Na druhé stránce je zboží střední a nízké kvality. Nebo vám můžu nabídnout speciální balíček za 11 dolarů. Na těchto stránkách nabízíme už vysoce kvalitní materiál. Naše nejlepší je dnes šampaň. Přejete si něco dalšího? To je všechno. Díky, přeji vám pěkný den. Od té doby, co nám povolili nakupovat marihuanu v bezpečném prostředí, se mi dost ulevilo. Takhle je to mnohem bezpečnější než v hektických ulicích. Na ulici nikdy nevíte, od koho kupujete. Máte strach a bojíte se, že vás chytne policie. Takhle je to mnohem pohodlnější a civilizovanější. Prostě je to lepší. Když vás stíhá nebo vyšetřuje federální vláda, je to vždycky problém. Kdo je další?
Já jsem ráda, že můžu oaklandským pacientům pomáhat, jak nejlépe to jde. Mně to za to riziko stojí. Od roku 1996 schválilo podobné zákony dalších 11 amerických států. Tento trend naprosto změnil celou tvář marihuanového biznisu. Pěstitelé se začali sdružovat na severu Kalifornie v oblasti takzvaného smaragdového trojúhelníku mezi okrsky Humboldt, Mendocino a Trinity. V Kalifornii se vypěstuje více marihuany než v jakémkoliv jiném americkém státě a navíc je proslulá svou vysokou kvalitou. Příjmy z marihuany zde dalece přesahují příjmy z vinného průmyslu. Přesně tady se před několika dekádami usadili pěstitelé z hnutí hippies, obcházeli zákon a dodávali marihuanu do celé Ameriky. Jeden z pěstitelů nás pozval na svůj pozemek. Naskytla se nám jedinečná příležitost. Zdejší obyvatelé jsou vůči cizincům dost odměření a podezřívaví. V sázce je příliš mnoho. Federální agenti by jim mohli úrodu zabavit, nebo by jim ji mohli ukrást zloději. Přišli by o svou svobodu i o své příjmy. Souhlasili jsme, že identitu tohoto farmáře ponecháme skrytou. Pěstuji už od 79. To už je 30 let. A je to skvělý. Stal se ze mě farmář. Tohle ovšem nevypadá na tradiční farmu. Nevidíme žádné zarovnané řádky, žádné široké uličky, žádné stroje. Jen náhodně rozsázené rostliny, hledající své místo na slunci mezi původními borovicemi. Pěstitelský záměr je zde ovšem stejně seriózní a promyšlený jako kdekoliv jinde. Sázet začínám v únoru. A pak následuje celý proces. Horký léto, vždycky doufám, že bude dostatek slunce. Pak následuje sklízení, sušení, balení a nakonec nejlukrativnější část celého procesu. Víte, je to skvělý způsob, jak si vydělávat na živobytí. Za posledních 10 let cena marihuany rapidně vzrostla. Někteří mají za to, že na vině je její lékařské využití. Podle jednoho odhadu se v Kalifornii v roce 2006 vypěstovalo 22 milionů rostlin, což je desetinásobek oproti době před 15 lety. Tyhle se musí dneska sklidit. Jsem pod velkým tlakem. Je začátek podzimu a rostliny jsou připraveny ke sklizni. Vidíte ty hnědý palice? Za týden již půjdou do prodeje. Jsou už připravený ke sklízení. Existuje více způsobů, jak to poznat. Vidíte ty krystaly? Nevím, jestli to vaše kamera zachytí. Jsem tu trochu pod tlakem, protože se sem žene déšť. V současné době se pěstování marihuany stává na mnohých místech rodinným podnikem. Nikdy jsem nemyslel, že to dojde až tak daleko a je to čím dál tím lepší. Pokud se jednoho dne zákony změní, mohou být tyto rodinné podniky legitimní. Zatím ale stále stojí mimo zákon. Fungují zde jednoduché procesy nabídky a poptávky. A poptávka je často uspokojována všemi možnými prostředky, jako například pěstováním marihuany na veřejných pozemcích. Kalifornie má před všemi ostatními státy obrovský náskok. 75% všeho, co najdeme, najdeme v Kalifornii. Zde, v Národním parku Sequoia, právě probíhá policejní zátah na nelegální konopné pole. Jeden tým se spustí z helikoptéry a setkává se s pozemními agenty. V roce 2007 byly na veřejných pozemcích zabaveny téměř 2 miliony rostlin, z nichž 250 tisíc v Národním parku Sequoia. Je zde drsný a příkrý terén a zdolat ho není nikterak jednoduché. Agenti nikdy nevědí, co na ně čeká. Podle toho, jak je celý prostor velký, máme co dočinění se 2 až 4 osobami. Musíme být opatrní. Tihle chlapci jsou většinou ozbrojení a velice nebezpeční.
Po zhruba 100 metrech se tým dostává na mýtinu. Dobrá zpráva je, že narazili na čerstvě osázený pozemek. A tyhle rostlinky jsou staré týden, maximálně dva. Kdybychom je neobjevili, za 3 měsíce by byly metr, metr a půl vysoké. Za 4 měsíce by měřili kolem 2 metrů. Vykvetli by a během pár dní by bylo sklizeno. Na této parcele je tohle jedno ze 6 polí. Na všech 6 polích roste zhruba 4700 rostlin. Pokud by dozrály, dali by se z nich získat přes 2 tuny marihuany. Pěstitelé utekli, ale škody už napáchali. Vymícený les, umělé zavlažování, terasovitá půda a toxická a nelegální hnojiva, to vše přispívá k environmentální katastrofě. Tohle pro nás už není o drogách. Tady jde o ničení přírody, o ničení životního prostředí. Kdyby mohli občané vidět to, co my vidíme dnes a denně, byli by stejně rozčílení, jako jsme my. Lesní správa dělá, co může, nicméně kvůli nedostatku prostředků zůstává většina poškozených území ve zbídačeném stavu. Tito lidé se bojí 3 věcí a policie je na posledním místě. Ze všeho nejvíc se bojí zlodějů, kteří jim kradou úrodu, a škůdců, kteří se jí živí. Pěstitelé se řídí podle jednoduchého principu. Osadí 5 polí. 2 budou zabaveny, 1 jim zlikvidují škůdci a 2 zbývající jim vydělají miliony dolarů. Kdo tyhle operace řídí, ale zůstává stále tajemstvím. Vzhledem k tomu, že většina pěstitelů pochází z Mexika, logicky usuzujeme, že tam také proudí většina peněz. Máme tam pár zpravodajů, ale většina informací nám stále uniká. Lesní správa odhaduje, že na veřejných kalifornských půdách se pohybuje na 3000 ozbrojených pěstitelů marihuany. Našli jste nějaké zbraně? Hrozící nebezpečí je tady reálné. Před vstupem do hor jsou turisté varováni před ozbrojenými a potenciálně nebezpečnými osobami. Mluvíme tady o organizovaném zločinu, který ovládl celé západní pobřeží. Tihle chlapci jsou skoro všichni ozbrojení a představují velice vážnou hrozbu. Minulý rok jsme tady v Kalifornii měli 5 smrtelných přestřelek. Takže veřejná bezpečnost je skutečně v ohrožení. Pěstitelé z Národního parku Sequoia jsou bezostyšní a farmáři ze smaragdového trojúhelníku cítí, že jejich nelegální konopná pole přitahují nechtěnou pozornost federální vlády. Obě strany ale mají užitek a obě strany podstupují stejná rizika. Konec se zdá být v nedohlednu. Americké zákony nutí lehké a těžké kuřáky ke stejné obezřetnosti. Podle okolností a podle místa, kde vás s marihuanou chytí, si můžete vysloužit buď jen výchovné plácnutí přes ruku, nebo několik let natvrdo. I v Kanadě je marihuana nelegální. Zákony zde ovšem nejsou prosazovány tak drasticky. Zde ve Vancouveru v Britské Kolumbii si Mark Emery vytváří vlastní vizi kuřácké utopie. Místo, které je zasvěcené způsobu života spojeným s kouřením marihuany. Místo, které by rád ukázal celému světu. Máme teď mnohem větší výběr. Podle OSN má Kanada největší podíl kuřáků marihuany na celém světě a Vancouver je jejich centrem. Stačí vám trocha soli, trocha izopropyl alkoholu a během 5 sekund je váš bong jako nový. Emeryho najdete nejčastěji v tomto 4-patrovém obchodním domě. Je to říše divů, kde je k dostání vše, co si jen kuřák marihuany může přát. Až na samotnou marihuanu. Díky, pane. Každá věc v tomto obchodě je spojená s marihuanou. Ať už se jedná o čepice, peněženky nebo různé suvenýry. Nabízíme veškerou dostupnou literaturu o marihuaně. Znám lidi, co mají doma 15 nebo 20 dýmek, protože to jsou hotová umělecká díla. Všechny jsou ručně vyrobené. Za 5 kanadských dolarů si můžete přinést vlastní zboží a vykouřit jej v marihuanové verzi koktejlového salonku.
Zdravím vás. Na tuhle příležitost jsem speciálně vyčistil svůj bong. Mám tady pořádně silný matroš. Tak jdeme na to. Skoro. Kdybych ještě nikdy v životě nekouřil marihuanu, jak bys mi ten pocit popsal? Uvolnění? Spokojenost? Pokud jste trávu ještě nekouřili a jste nešťastní, měli byste se podívat na nás. Myslím, že jsme dobrý příklad. Na trávě je vynikající jedna věc. To, jak ji vnímáte, se postupem času mění. Přišel by sem nekuřák a začal by vyšilovat, co se to děje sem. Tady snad omylem, je tu dneska neděle, ale proč ne? Vždyť se máme dobře. Může sem přijít kdokoliv a lidi to tu zbožňují. Měli malou hippie kavárnu, pak sem vtrhli policajti. V tu chvíli spadnul na zem a kde mám dýmku? Teď tu byla. V dolním patře Emeryho impéria se nachází jeho soukromá televize Pod TV. Webová stránka věnovaná všem pěstitelům, uživatelům a aktivistům. Jeho vlajkovou lodí je však časopis Cannabis Culture s měsíčním obratem 40 000 dolarů. Propaguje v něm to, co je mu nejbližší. Krásné palice a krásné ženy. Tohle nevypadá jako běžný den, jaký známe z celodenního sezení v kanceláři. Budu tady ještě minimálně 12 hodin a to už jsem přišel 10. V půl desáté jsem měl schůzku se svým kurátorem. Mám před sebou ještě dlouhý den. Dlouhý ale bude pro všechny, dokud nedostaneme tohle číslo do tiskárny. Pokaždé, když tu mám hosty, chci, aby odcházeli s pocitem, že něco takového chtějí i u sebe doma. Jsme tady a jsme světí, zvykněte si na to. Své globální aktivistické hnutí Emery financuje penězi z internetového prodeje konopných semínek, který mu údajně vydělává miliony dolarů. Tvrdí, že daně platí poctivě z každé vydělané pence. Prodal jsem miliony semínek, miliony. A měl jsem proto dobrý důvod. Chci porazit americkou vládu v jejím boji proti drogám. A já ji nakonec porazím. Vydělali jsme spoustu peněz a všechny jsme je utratili. Utratili jsme miliony dolarů ve státech a miliony v Kanadě a po celém světě, jen abychom podpořili celosvětové hnutí za legalizaci marihuany. Spousta národů toleruje rekreační kouření marihuany. Nejslavnějším z nich je asi Nizozemsko, kde od roku 1976 není držení a prodej malého množství marihuany nezákonné. Tolerantnější postavení zaujalo i Španělsko, Itálie, Portugalsko a Belgie. Velká Británie naopak plánuje, že v lednu roku 2009 zákony ještě zpřísní. Podle amerického federálního práva neexistuje žádný rozdíl mezi prodejem semínek a prodejem marihuany. A právě proto je Emery na seznamu nejhledanějších amerických zločinců. Americká vláda jej chce po Kanadě vydat, ta však není k ničemu takovému povinna. Pokud by k tomu došlo, Emerymu by hrozilo několik let ve federálním vězení. Výborně. Vlastně mi lichotí, že se o mě americké ministerstvo spravedlnosti zajímá natolik, aby tak zveličovalo a nazývalo mě zločincem. Jsem zpět. Světové vnímání marihuany i nadále zůstává kontroverzní. Nejsem pyšný na to, že jsem ve své vlastní zemi porušoval zákon. Obchodoval jsem s produktem, který má stejné postavení jako alkohol. Moc rád bych žil svědomím, že se za to, co dělám, nemusím stydět. Dokud zde budou fungovat organizace obchodující s marihuanou, kokainem, heroinem nebo pervitinem, tak po nich půjdeme. Nikde na světě není život jednoduchý. Čas od času na nás všechny přijde úzkost nebo deprese. Lidé se to snaží změnit. A ve spoustě případů jim k této změně dopomůže marihuana. A proto ji užívají. Já si myslím, že marihuana může být i prospěšná. To je všechno. Jedna věc je jistá. Dnešní konopí má už jen pramálo společného s rostlinou, kterou pěstovali naši předkové. Dnešní konopí je příslovečný kámen, který se proměnil ve zlato.